Po schodách do hory. Čekaj. Pelandre, co to patří, ale když půjde, Teď to bude tvrdý, jsem čekal. to bude YouTube. Tak to tam bude luskat. Říkám, že máš tepláky. Hej, fakt? Ty piči tepláky. To jsem nekam neviděl jak 3 roky, vole. Samo to jsou trenky. Jenom tak, že s rukavama. To jsem ještě neviděl. To jsem neviděl. Chce mi tu babku. Odryť musa, ne? 100 000 euro, vole. 100 000 To je euro. chlapa, to je bare, nevadí, že tady. Ten mobil bude se nám tak směje, že ho rozdělá se. Daj mi ten koberec, vem mi ho. To je moje. Už jiný tak, ale tím na koberci, vole. Hlavně nenapadne. To je moje. No, já to nebudu mít za chvilku, nebere, balončku. Vem mi ten koberec. To je moje. Dáváš selfie, jo, máš tam tu kameru.